já vás vítám u videa, který jste si hodně žádali. No, spíš ptali jste si natolik, že vlastně bylo nutný. A to je video, který se týká mýho tetování. Ještě poměrně nedávno jsem dělala Q&A, kde jsem říkala, že tetování nemám. A za tu dobu se to stihlo změnit. Na začátek, ačkoliv nerada, myslím si, že u tohohle tématu extra budu muset. Je mi jasné, že tetování není věc, která je blízká každému, která se každému líbí. Je to jasné, prostě ne každý ho potřebuje, ten, kdo ho nepotřebuje, ho nemá, ten, kdo ho potřebuje, ho má. Až tak je to jednoduchý. Pokud se vám tetování nelíbí, pokud s ním máte prostě problém, tak to prostě neřešte. Já jsem vás neunesla, nenechala jsem vás potetovat, abych teď o tom dělala video. Je to moje jako rozhodnutí a tak podobně, takže... To, že se vám něco nelíbí, je naprosto v pořádku a proto lidi nemývají stejný tetování. Proto lidi mývají tetování, který se líbí logicky jim a mají ho tak, jak ho chtějí oni. A je jasný, že ty názory na to budou různit. Já dokážu respektovat to, že se vám třeba nelíbí, zkuste vy respektovat to, že mě se to líbí. Ještě mi dost jasný, že vzhledem k tomu, že moje tetování není nic velkýho, jako... Že spousta lidí bude říkat jako, to ani tetování není, prosím tě, tohle. Je mi to jasný, chápu to, vím, že to není nic velkýho, nedokážu si představit, jaký to je, když vám někde potetuje půlku zad a tak podobně. Takže možná, jako pokud uvažujete o malém tetování, tak vám můžu radit, ale nebo něco nějak tak jako říct, jaký to je, o velkým absolutně, to si netroufám vůbec tvrdit, jaký to může být. Takže to určitě mějte na paměti, pokud náhodou se rozmyslíte o tetování. Na co se nejvíce ptáte je, ty máš tetování? Jo, mám. Další dost častá otázka je... Ty jo, a co tam máš? Pár lidí, jako když takhle hýbnu někde rukou ve videu, tak se ptali, jestli tam mám love. Teď nechci nikoho urazit, jako jsem říkala, je to hrozně, hrozně individuální. Já nejsem z lidí, kteří by se nechali někam vytetovat slovo love. Aspoň ne v téhle fázi mýho života. Já osobně prostě bych si tohle na svoje tělo nenechala dát ani omylem. Na druhou stranu já chápu, že to, co tam mám já, by si zase nenechalo udělat miliony dalších jiných lidí, ale to je jedno. To je podle mě dost jako to kouzlo toho. To, co tam mám já, vás asi moc nepřekvapí, mám tam normálně napsáno Lou. Můj kanál se jmenuje Get The Look a psáno právě takhle, protože prostě tohle je moje přezdívka od, nevím, přes 10 let už to bude. Je to absolutně jednoduchý, žádný hlubší význam to nemá, protože podle mě to ani žádný hlubší význam mít nemůže, takže je tam takhle normálně Lou. Další otázky. Proč jsi nechala udělat tetování? Já už jsem říkala v tom Q&A videu, že mám v hlavě tetování, který chci už 10 let. A to byl hlavně teda pro mě impuls, že jsem si říkala, tyjo, 10 let něco chtít a mít to jako v hlavě srovnaný, že opravdu takhle to chci. To už je jako docela dlouhá doba na to, abych si mohla jako riskinout do toho jít. Byl to takový jako jeden z takových těch mezníků, že máte pocit za prvý, že se máte na něco, že máte na co se těšit a že si říkáte, že prostě jo, tak od teďka něco. Jako takový to, jak člověk prokrastinuje, taky to v pondělí začnu hubnout a v úterý začnu cvičit a tak. To nikdy moc nefunguje, ale tak tohle jsem si říkala, že to by jako mohlo být a něco, že prostě se mi nedařilo, říkám tak a od teďka už to prostě bude dobrý. Takže by to asi něčemu jako pomohlo. Krom toho, že jsem si konečně očkatla, že teda po těch 10 letech jsem si splnila sen prostě si vytetovat někam Lou. Jak dlouho už máš tetování? Nechala jsem se udělat, myslím, že to bylo 7.8.2014. A strašně mě štve, že tam je ta sedmička, že to není sudý číslo. Nějaký šelmoství ve mně. S tím, že já zase jako vidím takhle úplně rukama nemáchám, takže ono to dlouho nebylo ani vidět. Ale bylo docela vtipný nějaký video, kde poprvé je vidět prostě, já nevím, asi jako nejsi takováhle čárečka, ani ne, tak už najednou prostě komentáři, ty máš tetování. Říkám, ty jo, ani já jsem si toho nevšimla, že to bylo vidět jakoby při té editaci a na to, že vidět, to by přijde hrozně... Já vás obdivuju, když někdy na 2 vteřiny takhle člověk machne rukama a že si toho někdo všimne, abych chtěla mít vaše oči prostě. Já asi takovýhle jako reflexy nebo něco nemám, takže jako ty, který si toho všimne takhle brzo, jako fakt klobouk dolů. Typická otázka ohledně tetování je, bolelo to? Ten proces tetování nebolel. Já jako opravdu tohle jste prd, jako to měla hotový za 10 minut, jako možná, nebo za 20. Jako je to nepříjemný, ale nebolí to. Bolelo maximálně v momentě, kdy
jakoby u toho L jsou někde ty smyčky jakoby širší. Tam jakoby když přejížděla jakoby hodněkrát za sebou, tak to jakoby bolelo trochu. Ale na druhou stranu mně přijde, že prostě když tam jako párkrát to obtáhla, tak zase šla jakoby potom pracovat na jiný tý. No části, ono celý je to taková jedna část. Aby to prostě nerjela 600krát za sebou, ale aby to přijela dvakrát, někde jinde dvakrát zase zpátky. Já jsem říkala, že je to něco jako když si vezmete špendlík nebo jehlu nebo něco takového a jako by vzali byste ji a takhle byste se s ní jenom jako škrábali po ruce, tak mi přišlo, že to jako takový to byl pocit. Já jsem čekala, že budu cítit jako a vůbec je to prostě jedno jako jednolitej pocit nebo bolest nebo něco takového. Asi bych se nevyhla tomu, abych zodpověděla tu další velmi, velmi oblíbenou otázku. Nebudeš toho litovat, až budeš stará. Jak to mám vědět? Já ještě stará nejsem a nevím to. Takže je možný, že toho budu litovat. Já neříkám, že nebudu a je možný, že jo, že prostě budu. Ale na druhou stranu půlka prostě starých lidí bude v té době potetovaná od hlavy až k patě, takže nebude to zase nic tak strašně neobvyklýho. To, že naše babičky a dědové nejsou teď potetované, neznamená, že my až budeme babičky a dědečkové, tak jakože už to bude daleko běžnější. Já nevím, až budu stará a budu hnusná, tak budu prostě hnusná a jedno, jestli budu mít k tomu ještě tetování nebo ne. Co tam bylo dál za otázky? Kreslila jsi tetování sama? Jo, kreslila jsem se sama, ale to stejně jak to vždycky píšu, takže tam jsem moc neměnila, takže jsem to prostě psala několikrát a několikrát a několikrát znova. Potom jsem si vybrala jeden jakoby ten nápis, který se mi nejvíc líbil. Nakonec to jsme to udělali tak s tou tatérkou, že jsme vzali snad L z jednoho toho nákresu a to OU jsme brali potom vlastně z jiného nápisu. Proč máš tetování zrovna tam, kde ho máš? Kam tetování dám je ta věc, kterou jsem neměla za těch 10 let vůbec rozmyšlenou. Věděla jsem co a vždycky tak jako jednou po 2, po 3 letech jsem si vždycky zmínila v hlavě, kam bych to tetování chtěla dát. Dále jediný, co jsem nechtěla, že možná jsem to chtěla jako na druhou stranu, takhle jsem. Pak byl problém, já jsem chtěla, aby to tetování pokračovalo že do dílky té ruky, kdyby muselo být na tady té ruce. Ale nechtěla jsem, aby to tetování bylo vidět, když podávám ruku. Jo, na levý by mi to tolik nevadilo, ale prostě tím, jak jsem chtěla, aby to písmo bylo otočené, tak by muselo být na pravý ruce a nechtěla jsem prostě tetování tak, aby bylo vidět v momentě, kdy podávám někomu ruku. Takže jsem s tím hejbala, když jsem se šla objednat, tak jsem furt v tom neměla jasno. A od toho zase v tom tetovacím salonu jsou, prosím vás, ptejte se jich. Takže já jsem právě řešila, jako kam si myslí, že je to OK. A řekla jsem, že prostě to tetování nechci na místo, kde velmi jednoduše sloustnu a to tetování prostě bude... Prostě moje vize s tetováním je, kdy budu až tak tlustá, že budu absolutně odporná, tak už bude jedno, že mám hnusný tlustý tetování. Přece jenom okolo zápěstí člověk jen tak nesloustne. A v momentě, kdy prostě budu mít takovýhle zápěstí, tak se sama sobě nebudu líbit. Ale ne kvůli tomu, že tam a tady někde mám vošklivý tetování, ale kvůli tomu asi jak vypadám. Další ovšem nápad byl dát tetování sem. Na tetování jsem tady přesně na tu kost, jsem se nakonec uchýlila sem. A zaplapám mu za to, protože jizva je furt vidět a dneska bych tam měla asi přes celý tetování jizvu, no. Kde jsi nechávala tetování dělat? Já jsem byla v Helu, myslím si, že to je jeden z nejprofláklejších tetovacích salonů v Praze, nevím, jak jestli někde jinde, to opravdu netuším. Já jsem tam šla z jednoho prostého důvodu a to protože kamarádka, která má vlastně tetovaný taky nápis, tak byla tam a je spokojená. Když to je fakt něco, co mám i na celý život, tak bych šla někam, kde máte dobrý reference. Zvlášť pokud o tetování nic nevíte, já fakt vím úplný prd. Jako krem toho, že to tam budu mít na doživotí. Jako tak takhle jsem tam šla, jako jo, tohle mi tam dejte na furt a to bylo celý, jo. Takže já opravdu o tetování vím absolutní prd. V momentě, podle mě, kdy už to máte zvláklejší, anebo se o to hodně zajímáte, tak asi dokážete víc jakoby vycítit, co je dobře, co je špatně a tak podobně, já to opravdu nevím. Takže jakoby já nevím, jestli bych tam s dalším tetováním šla. Můj problém prostě celý s mým tetováním byl problém ten, že jsem si udělala tetování a pár dní na to, v momentě, kdy se to vystrupovalo hodně, hodně rychle, protože je to malinký a úzký,
Ale prostě v momentě, kdy se to vystrupovalo, tak najednou jsem si zlomila, že jo, roztříčila jsem si ten loket strašně a najednou prostě ruka v háji, že jo. Ruka v háji tím stylem, že prostě já odsaď jsem sádra na týden operace, pak zase sádra prostě asi na 14 dní, nebo jak dlouho to bylo. A měla jsem velký problém s tím, že prostě to tetování nešlo mazat. To tetování se musí mazat. Já jsem si na to koupila rovnou v Helu takhle speciální jakoby mastičku jejich. Je to přírodní, hrozně hezky to voní po levandule. Já to úplně miluji, já to nosím v kabelce, občas to plácám, jsem rozjel exém, takže občas to plácám na exém a prostě je to na mé přírodní mast. Není to jakoby na bázi vazelíně, protože to je hodně hutná a přes tu podle mě pleť tolik nemůže dýchat jako přes tady to, ale normálně se tetování, myslím, že maže bepantenem, říkám, já mám na to tady to. Tak prostě, že o to tetování jsem nemohla mazat, to znamená, že taky mohlo jakoby vyblednout a tak. No prostě to nebylo ideální. A bála jsem se taky přece jenom, aby mi třeba nezačalo, já nevím, se zanítilo pod tou sádrou nebo něco takového. Naštěstí teda doktoři, jako půlka doktorů byla potetovaných, takže ty mi to hezky vydezinfikovali, zalepili mi to ještě pod tou sádrou zvlášť, aby se tomu nic nestalo. Tetování bylo v klidu, ale bylo hodně vypadaný, bylo hodně vybledlý, bylo hodně kostrbatý. A říkám, nikdy jsem tetování neměla, takže nevím, jestli za to můžu vinit. To, že prostě nepříznivý prostředí, anebo to tatéra, nebo tatérku. Plus ještě potom máte měsíc na dopichy, že logicky, že vám to vypadá, tak potom vlastně se dopíchává někde, kde je potřeba, aby to tetování opravdu bylo takový, jaký má být. No a jenom, že prostě já se svojí rukou jsem na to neměla měsíc a jako já jsem musela počkat, takže jsem tam volala, jestli mi tu lhůtu jakoby prodlouží, protože pak už je to za peníze další. No ale byly mega milí, jako to musím říct, že to jako ten přístup celý, to jako fakt úplně bylo super. Všechno bylo v pohodě, takže mi to dopíchali, ale mám tady jedno místo, kde bych si myslím, že jakoby to mohlo ještě, tam by jeden takový, dva píšky mohly být. Kolik ti tetování stálo? Mně stálo tetování, myslím si, že 1200 to bylo. Vím, že když jsem to říkala kamarádce, která má potetovanou půlku zad, tak jako jestli jsem se posrala, nebo co se stalo, jakože prostě tolik, jo, že prostě to je strašně moc za takovouhle šudlu malou. A OK, je to asi možná moc, za prvý říkám, já se v tom nevyznám, což znamená, že kdybych to řekla zle, je jakoby velmi jednoduchý mě třeba okrást, ale pro mě bylo jakoby primární jít opravdu tam, kde jsem věděla, že to s největší pravděpodobností dopadne dobře. Já si myslím, že na tetování by se prostě šetřit nemělo. Chápu, že tohle možná je přemrštěná částka a jako jinde by mi to udělali levnějc a stejně dobře, nebo i líp. OK, to je jako vždycky tak může být, je tam to riziko. Tak velmi myslím, že minimální sazbu právě letr. Pak když to je prostě víc, jako když je to víc práce, tak připlácíte. A když je to prostě méně, tak minimálně to stojí prostě ten liter. Já s tím problém neměla, věděla jsem to dopředu. Chápu, že to má asi každý jinak, ale já bych ani teď zpětně asi neměnila. Plánuješ další tetování? Uvidíme, abych tomu nechávala volný průběh. Já mám pocit, že tím jsem asi vyčerpala veškeré otázky, které k tomu byly. Já myslím, že zbytek, pokud máte nějaké otázky, tak by vám je v tom tetovacím studiu měli vhodně říct. Můj problém byl, že já mám opravdu panickou hrůzu z jehel. A hlavně teprve teď mi začíná docházet, že s mojí fobií z jehel to nebude asi úplně jako nejjednodušší. Ale přežila jsem to. Jestliže jsem to přežila já, tak to přežije kdokoliv. Ještě jedna poznámka, to by vám tam podle mě měli opravdu říct, že byste neměli před tím tetováním prostě pít alkohol, drogy a podobné věci. Prášky proti bolesti, oni zvyšujou a snižují srážlivost krve, myslím. Je jakoby častý, že ta krev víc teče a tomu tatérovi se potom do tetování nedělá dobře. Takže by to nemuselo dopadnout úplně nejlíp a zvlášť u těch tenkých linek je to prý docela znát. No a hlavně se dneska nedělá kafe a včera se nedělá kafe a večer jsem měla, ale jako den bez kafe je těžký, fakt že jo. No, takže doufám, že prostě až bude po všem, tak s Marťou půjdeme na kafe. A se vrobu, objednám snad rovnou dvě, jako bře, oh. Já jsem sebou vzala Marťu, vzala jsem prostě sebou nejlepší kamarádku a ona by prostě povídala veselý historky z práce, já tam takhle jako OK, nekoukej se na tu jehličku. A jedla jsem u toho Skittles a v podstatě jsem byla hrozně spokojená. A pak už ty dopichy, když už víte, do čeho jdete, tak jako na ty dopichy, to už jsem tam přišla, tak jako no, tak to dodělejte jako dobrý a už to nebyl žádný stres. To první,
takový krok do neznáma, tam docela jo, a hlavně ty jehly, to je pro mě jako hodně špatný. No. Ještě jedna poznámka, to tetování, jestli ho chcete, tak ho dělejte opravdu z toho, že víte, že ho chcete. A nedělejte to z nějakého hrabalství rodičů. Já jsem si říkala, že až mi bude 15, tak si udělám, až mi bude 18, tak si udělám a tak. A ve finále teď jsem strašně ráda, že to není nějaký napoput něčeho, abych někomu dokázala, ukázala, bla, bla, bla. Jestli jste mladý, řekněte to rodičům, zeptejte se jich, pobavte se o tom, nestojí to za to. Sice je to vaše tělo, je to vaše kůže, bla, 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 váš život, ale na druhou stranu zkuste těm rodičům vyjádřit mi respekt jako tím, že se o tom pobavíte a tak. Co jenom oni vás stvořili, tak zkuste jim to oplácet aspoň nějakou hezkou měrou, a ne, že přijdete domů s rebelským tetováním přes půl zadku nebo něco takového. Tak jo, to je všechno. Vy mi schválně dejte vědět, jestli buď máte tetování, nebo nějaký plánujete. Jako vždycky doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!